Takže čau lidi, tady jsem s kamarádkou Bárou. Čau. A jdeme natáčet Kdo by spíš. Jo, tak čteš první. Ok. Takže, kdo by spíš... Kdo by si... Kdo by si spíš prdnul na veřejnosti? Ne! Ne, já vůbec. Jo. Já vůbec. No. Kdo by spíš dojel do školy na krávě? Jo, když no. Dál. Kdo by se spíš rozmlátil na kolečkových bruslích? Já rozhodně. Jo. Já určitě, jako... Bez pochyby. No, bez pochyby. Kdo by se spíš vyválel v blátě? Já vůbec. Kdo by se spíš počůral při písemce? Obě. No tak obě, no. Ale já rozhodně. Já se... No, další nic. Kdo by spíš zaspal vlastní oslavu? No. Já určitě ne. Já vždycky se jako těším, jo. Já se vždycky mám budíka, ale jako je dost možný, že bych nevstala, takže asi jako spíš já. Spíš. Ale jako ne. Kdo by spíš omylem poslal zprávu učiteli místo kamarádovi? Kdo? Ty. Já určitě, já nevím. Já jsem několikrát poslala kamarádce u toho místo mamce třeba, nebo naopak. Naopak je to možné. Bože. Kdo by spíš zakopl u tabule? Kdo by spíš upustil tát z jídelně? No. Já ne, já jsem Rambo. No jasný, takovýhle skvrček. Ne, sorry, tak obě. Tak obě. Tak já, dobře, jak já. Takže. Kdo by spíš Jo, to jsme měli. Kdo by spíš přišel do třídy v kostýmu tuleně? Jo, tak to je jasný. Já rozhodně ne. Já určitě. Kdo by spíš přišel do školy a s rozepnutým zipem? Ne! Já ne. Bro, wait. Kdo by spíš zabloudil na školním výletě? Obě. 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 My bychom tam byli spolu. Kdo by spíš ztratil botu na veřejnosti? No, asi jo. Já asi moc ne, no. Moje segda. My jsme šli na bazén a ona totiž na parkovišti takhle si sundala boty, nevím proč, a šla pryč. A musela se vracet. Teď je řada na mě. Mimochodem je to můj motor. Oh my god! Wow! Dobře. Kdo by spíš zbalil toho nejhezčího kluka ze třídy? Jo, jasně. Ne, tak jo, to určitě to je. Kdo by spíš přinesl svačinu pro celou třídu? Sušenky, Jo, jsi takhle Oreo, no, víš, jakože jo, no. A že jsi takhle milosrdná, no nevím. Kdo by spíš celý den rochtal místo mluvení? Kdo by spíš snědl velkého pavouka? Já rozhodně. Kdo by spíš přebral kamarádovi kamarádku? Asi ani jedna. Bro, kdo by to dělal? Asi. Kdo by spíš založil úspěšný YouTube kanál? Bára ho má. A kdybych ho měla, tak by To by byla lepší. Tak bychom byli na stejno. No nic. Kdo by spíš dokázal sedět 2 dny v kuse u počítače? Já rozhodně ne. Mě by to nebavilo. Kdybych hrála Roblox, tak klidně. Jo, aha. Kdo by spíš odjel na půlku roku na druhý konec světa? Já chci do Austrálie.
Co to meleš, já chci co to Tak meleš? tam půjdeme spolu. Jo, dobře. A do krétky. Dobře. Dobře. Kdo by spíš zachránil kamaráda z průšvihu? No i když jako. Já umím, No nic. Já Kdo by prostě spíš taky vydržel celý den bez sociální sítí? Asi já. Abych to nějak zvládla? Já ne. Kdo by spíš utekl před revizorem? Co to je? Jo, no. No. Já runningy, No, a když ty já dávám spíš, runningy. Kdo by spíš skočil bungee jumping? Já rozhodně ne. Já bych si řekla, jo, to zvládnu, a pak bych tam stála. Ne. Bungee jumping. Jak tady. Musíme to rychle. Tak, Tady. Kdo by spíš vyhrál soutěž v jazykolamech? V jazykolamech. Jedna. Já bych to... Neumím. No, taky ne. Skákat bez přesu. Já tralakra, nevím. Tralaliry, Tralala. tralalita, tralala. Takže poslední. Kdo by se spíš obětoval pro druhé? Asi Váda. Čau, Bára. No, takže to video asi ukončím sama. Tak to vůbec. Já vstanu z mrtvých. No a? To se stane. A? Nevím. Tohle bylo prostě konec pro toto video. Dávejte lajky. Tak to vůbec. Nebo jo, to můžeš. Ale musíš tohle dát. Dávejte lajky, ale hlavně dávejte odběr. Takže dejte odběr, ať předběhneme Alpha Kinga, protože mě, Báro, jestli bys nevěděla, mě vyzval, kdo bude mít dřív 100 odběratelů. To je můj fanoušek, Alpha King. Odběr a like. Dejte odběr, hlavně odběr, máte to tady doslova napsaný na mém čele a moje čelo se nikdy nemýlí. Takže, A napište do komentářů, jaký videa bychom měli udělat příště. jestli chcete video další se mnou. Jo, přesně, to budou taky budeme dělat, jak s Ivou. Takže like a odběr. A napište do komentářů. Zatím čau.